Všechno v pořádku, odstartováno. Pavel Maslák ve čtvrté dráze už zbíhá handicapy. Na své soupeře bude to pravděpodobně famózní závod, protože příznivý vítr, doufujeme, že nebude až příliš příznivý. Pavel Maslák suverénně o druhé místo si tam popadne hned několik borců imperátora Tomáše Němejce. 20.84 zadrženě. Vítr by měl být 1.3 dozad, pokud to tak je.